Dobrý den. Dneska bych vám chtěla představit chatu v jednom krásném prostředí. Nevím, jestli to slyšíte, ale hučí tady řeka a zpívají tady ptáci. Za sebou mám les a na řeku Doubravu přímo koukám. Je to tady nádherný. A až uvidíte chatu, budete nadšení. Tak to byl můj první a nefalšovaný dojem hned potom, co jsem přijela na toto místo. Prostě pocit opojení z nedotknuté přírody v okolí a perfektně sluného pozemku s chatkou po rekonstrukci, která má vlastní vodárnu, studnu i odpady. Navíc tady není potřeba nic dělat. Chatka je nově zařízena i kompletně vybavena. Tady můžete zažít krásné léto. Nedá mi to, ale musím vám představit i tuhle řeku, i když samozřejmě ji neprodávám. Ale je tak trošku součástí chaty. Jen pro zajímavost, řeku často sjíždějí i vodáci. A můžete tu chytit například štiku, struha, parmu nebo i úhoře. Už máte rybářský lístek? A víte, proč je tady tak krásně? Protože chata je na samé hranici přírodního parku. Na začátku malebného údolí kamenité řeky a na úpatí Železných hor. Je to opravdu výjimečné místo. Však zvažte sami, jak je to unikát. Je tu naprostý klid, jen pár chatek u vody a ryzí nedotčená příroda, která je zde zaručená na mnoho let dopředu. A velká voda? Ne, ta tu nehrozí. Ale vraťme se k chatě. Má vlastní pozemek, téměř 400 metrů čtverečných a ač se nezdá, je poměrně prostorná. V létě je k dispozici 52 metrů obytné plochy a za domem jsou šikovné úložné prostory. Najdete zde nový nábytek s vybavením pro 5 dospělých lidí a jedno dítě. Jistě vás zaujme kuchyň s moderním sporákem, velkou lednicí, mikrovlnkou i skříkou na potraviny. Je zde i moderní nádobí, varná konvice a vše potřebné. Majitel se rozhodl vzít si odtud jen pár osobních věcí. A co se skrývá za těmito dveřmi? Nový sprchový kout. A také příjemná koupelna s teplou vodou a úložné prostory. Jsou zde také nová kamínka i televize s pohodlným gaučem. Nahoře jsou 4 lůžka i s peřinami, místo na postýlku a malý herní kout. Nejvíc času ale asi strávíte tady. Je zde zábava i pro malé děti a je to opravdu krásně. Majitelé mi vyprávěli zejména o úžasných večerech s bubláním řeky. O úložné místo zde není nouze. V ložnici jsou skryté skřínky, pod schody je skřínka s vysavačem a za chatou místo na vše, co potřebujete ukrýt, včetně malé dílny pro kutily. Co ještě říci na závěr? Snad jen, že díky řece je zde stále zelená tráva. Dřevo na topení máte za chatou, a je zde naprosto bezpečno díky skvělým sousedům. Že na dohled je hrad Lichnice a jsou zde naprosto báječné procházky přírodou i výšky na kole. Prostě přijďte se podívat na tento ráj na zemi osobně. Přijďte na prohlídku a ochutnejte zdejší přírodu na vlastní kůži.